Čau lidi, tady dědek, já jsem Mariánským údolí na rybách, jo, ukážu vám, jak chytám, jo. Dneska je 9.6.2024, neděle, já vám ukážu, chytám, měl jsem pár záběrů. Ukážu vám i ten rybník. Tam je splav, jo, já vám něco řeknu to splavu, jo, tam oni tady z toho splavu skáčou, jo, a tam jednou skákala, byla tady sanitka takový, skákala nějaká holka a přímo do toho propadiště a zlomila si páteř, jo, a od dneška je na vozíku, jo, jsou takový lidi blázni, že skákají ze stromu, jo, já vám to ještě ukážu, ten rybník. Jak ukážu tady plácek s trávou. Tak, ukážu vám prolízky, to si pamatuju, jsme tady prolízali, jako když mi bylo 6 let. Ukážu vám ještě starou převlíkárnu. Jo. Převlíkárna stará. Jo, tady je cesta. Tak, tam je hospoda, jo, a vzadu, když půjdete ještě na ten druhý rybník, anebo ještě na třetí, tam je muchová bouda, taky restaurace, jo, jo, a já jsem tady, chodím od 6 let do Mariánského údolí, od 6 let, a znám to tady, mě bude tady skoro 41 let, jo, a řekl vám takovou příhodu, já jsem byl tady, jsem chodil s babičkou, s tatem, s bratrancem, prostě rodinou, jo, a tam jsme se dávali předu a tam jdete do vody a furt se to snižuje, jo, dolů, jo, až plavete, no a já jsem dělal machra, že jsem neuměl plavat, tak jsem furt snižoval, jo. Až jsem se topil, naglogal jsem se vody, jo. Tak mi to potom bratranec vytáhl, jo, vytáhl mě potom, jo. A bylo, po srandě jsem se jenom napil a plaval jsem znovu, já jsem neuměl plavat, no. Pak jsem se to naučil a řeknu vám tady tuhle věc, řekněte mě na Facebooku nebo napište mi, od kolika ti roků to tady Mariánské znáte, jo? Od kolika ti roků to tady znáte a když jste tady byli Mariánským údolí poprvé. Tak jo, mějte se zatím, čau, a druhý video příště, čau.